Stavbu multifunkčního stadionu v Hradci Králové si tento týden prohlédli studenti Univerzity Pardubice dopravní fakulty a Střední průmyslové školy stavební z Hradce Králové. V rámci exkurze se zúčastnili prezentace na téma chytré stavby, seznámili se s technologiemi použitými při stavbě stadionu, leteckým snímkováním a také si mohli například vyzkoušet virtuální prohlídku. V druhé části nechyběla samotná prohlídka stavby s technickým ředitelem a také seznámení s robotickým psem, který se využívá pro laserové skenování stavby s 360-stupňovými fotografiemi. Je asi jasný, že to ještě není úplně standardní technologie, takže zatím se testuje, co všechno se s tím dá dělat, co všechno s tím můžeme vymyslet a na co všechno to použít. Dá se to chápat podobně jako drony. Jako kolegové už v podstatě standardně používají drony na liniové stavby, na dopravní stavby ve vzduchu, tak na velice podobné využití máme ty psy.